můžeme? Tada! Jsi hvězda? Barbie. Fakt boží. No, nevím. Tenhle outfit mi přijde úžo. Raquel, myslela jsi úžo boží nebo úžo žůžo? Ne, Barbie. Prostě úžo. Učíš se nějaký cizí jazyk? Je to zkráceně úžasný. Jo, už to chápu. Ale to je příšerný. Říct úžasný by bývalo snazší. No tak hele, jdu si najít úžovatější nekamarádky. Vzdej to, Raquel. Úžo prostě nejde. Raquel, počkej. Připadají si tak božácký. Já jim ukážu. No tak jo, Barbie musí být zďoblá, dala jsem jí zabrat. Ahojky. Ahoj. Ahoj. Já jsem Vicky. Já Clarice. Ahoj, jsem Barbie. Ty jsi tu nová? Jsi tak krásná, taková nikdy nebudu. Co? Jsi fantastická. Nádhera, má krásný boty a A já vlasy. ne. Prostě úžo. Ty jsi řekla úžo? Jistě. Dokonalý výraz pro tu krásu a noblesu. Líbí se mi tady. Měla by sis otevřít vlastní butik. Vážně? Máš úžo módní vkus. Ano. Jsem v ráji. No úžo. Jsem jediná, komu se zdá být úžo už trochu mimo. Vítejte v domě Raquel. Je to dům Raquel, ať to ryčí. Tak, co ty na to? Měla bych vyměnit uvítačku, ale jinak je to tak, jak jsem si vždycky přála. Tak proč nejsem spokojená? Co je to za radost, když nemůžu soupeřit s Barbie, popichovat se s Nicky, nahánět Kena a pletichařit tak, jak mám v povaze? Byla to chyba! Počkej! Vrať se! Já chci žít! Já chci... Tady jsi. Hledáme tě po celém Malibu, Raquel. Barbie, já tě tak ráda vidím. Nevyměnila jsi se s někým povahu? Doufám, že ne se mnou. Objevili jsme novou kavárnu a bez tebe by to tam nebylo ono. Je prostě úžo.